Tak jdeme na to. Včera jsem prošel labirint. Ten jsem nenahrával, protože ten je stejný jako v prvním průchodu. Ten se nemění. Ale změnilo se to, že jsem zabil toho šéfíka v tom Nerudu na konci té epizody. Ten jak metal blesky po mně a v ohně. A už se mi nejde do Nerudu dostat zpátky. Předtím jsem šel v tom alternativním příběhu. No, v tom alternativním světě a teď v tom základním, v tom primárním mi to nejde. Asi se to uzamknulo tím, jak jsem ho zabil a nejde se tam dostat. Takže uvidíme. Jdeme na to. Chvilku jsem byl včera v Losomu, v těch prvních katakumbách. Pozabíjel jsem tam ty opičáky v těch hromadách. To bylo taky úplně stejný. To bylo taky úplně stejný jako v tom prvním průchodu a tomu týpkovi jsem nedal tu, jak hledal tu svoji přítelkyni, tomu jsem nedal. Ten prstínek trnulej a nechal jsem si ho, vyčet jsem, že pak bude za něco vyměnit, no. Že velké stoky, ne velké katakomby, no, tak to je jedno. Jsem to popsal jako velké katakomby. A víš, že jo. Kurva, tady ta. Jak se to jmenuje? Je to Enigma, ale to je super zbráně. Ola, ola. Na lidi. Ona hnedka umí zamířit to jejich samý místo. To je hodně dobrý, to se mi líbí. Ty vole, tady to má jak v prdeli, já si musím zavřít to okno, protože vidím hovno. Krásná práce, sbírka vědomostí. Jakože tohleto? Ty už jsem měl hotový. To mám zase vymazaný, jo. Rychlost. Léčivý mod. Duch, odbornost. Amplituda. Ty světlí jenom jdou. Takže si dáme léčivý mod. Ty to nejdou dát. Čeho se musím podívat, co tady mám. Mám tady rychlost. Mám vlastnost. Archetyp. Tady to mám. To je to, co můžu používat. Duch. Odbornost. Krevní pouto, čakra. Jo, tohle se dělá samo, OK, už to chápu.
Tak musím do čakry, no. Tady je solidní tma, ale... Tady je vůbec solidní. Neke! Až ti vypadla z ruky pochodeň. Okinoki. Tady je ale fakt solidní tma. OK. Nic. Kolečko tady. All right. Wow. Celý hoši? Tyhle sury bouchají. To je dobrý vědět. Až mi bouchne za prdelí, tak to bude sranda, vole. Lekker. Ani z nic nevypadlo, jo. Pecka tohle. Tohle vypadá. Že to bude nějaký proskok sem od nich. This isn't looking good. Ale, looking good. Vypadá looking good, ne?
Jdem tam. Rajský prsten. Tamhle jsem něco nechal. Benno. Velký dvajecký prsten, tak se koukneme. To je dobrý. Bulvark přibyde. Což je takový štít, který snižuje poškození. Mám tady prsten na jeden a snižuje to poškození o 7%. Což je dost. Super, jak to veme oba dva, všechny to veme. Když jich nastakujete 10, tak jich to veme 10. Takhle jsem v labirintu si na sebe natáhnul. Hele, to je hezký. Vyvolá to nějaká mega bedna. Aha. Tři, dva, tři, čtyři. To nebude tak jednoduchý, ne? Já jsem to viděl, tohle je třetí trojka. Tady těch... OK, takže zase budeme si psát. Takže si uděláme tady po čtyřmístnej ten. A třetí je trojka, to je svítí žlutě. Tak na tady těch popisků budeme tady muset najít hodně, no. Tak to děkujeme, tyhle. Tak už víme, o čem tyhle stoky budou. Všechno prozkoumat jako svině.
tady blbý, že to nejde ani nikde najít. Co to je za knížka, to nedělá nic. Nejde to ani nikde najít na netu, protože z velké většiny se to generuje, ale... Tak se to generuje jinak. Pěkný srp, kámo. Jde do šánku. It's over. To víš, že jo, ty krávo. No to vypadá, že tady bude nějaký boss fight. No. Jdeme na něj, nebudem tady ven. Uvidíme. Já to věděl. OK, tak to bude boss fight ulezení po žebříku.
kurva. Asi nemá cenu tady s nima bojovat, ty vole. Musím střílet nahoru, vole. Not good.
Král Blood, to je zmrt, ty vole. Kurva, ještě nejsem ani v půlce, už mám život. Musím to asi běhat ze shorem. Vůbec neubejvá, ty vole.
Se zastavíš a už po tobě jdou, ty vole. Thank you.
divnej boss fight, tohle je dlouhej. Tady budeme takhle běhat, protože tady se necháme běhat. Ale se pro mě nepřibývá život. Kurvy.
Ale přibývají mi životy. Kurva. Ještě dva mám. Měl bych si vylíct pro nějaký náboje, ty vole, no, tak jdeme. Něco jsem pozbíral, no, ještě kousek.
Už se to blíží. Tak už chcípni, ty smrde. To bylo raf, ale že se mi doplňují tady ty flešky, nějaký důvod. Bag's full. Out of room. Plno, jo. I've got enough of that. Já to ještě nechci ale ukončit. Já to nechci ještě ukončit. A jdu ještě vyřešit ten rebus. Kdybych měl aspoň, no to je ještě stejně hodně, až najdu tři, tak už se to pak dá redukovat. Jdeme, no. Mám běhat pomalu. Všechno procházet.
Hele, je to vždycky u lampičky, jo. U lucerny. A tady by mohl být ještě další. Kurva, moh, ale není. Tudy zpátky. To tady budu hodinu hledat a pak zjistím, že tam je nějaká blbost. Tady můžu jumpnout někdy, ale...
Ježišmarja. All right, let's do this. Tohle vede ještě někam dolů, já se musím jdu podívat. Pak vedeším si k tady nahoru. Kurva, jak se tam dostanu, ty vole. Tady byla nějaká tajná chodba někde.
atmosféru na to. Nemůžu to najít. Co to bylo? OK. Tak to je brutal. Píčo, vole. Krokodýlí perla. Ty vole, kam jsem se to dostal? Jaká skrytá lokace?
bad. Aha. Nějaké akademické brnění, jo. Víš, to je nějaký kouzelník, ty vole. To je proti žíravně. Ne, ty vole, ty dědek. To byl hnedka mrtvej. Tady má hnízdo. Ty vole, neříkej mi, že vole, tohle to bude dělat ve všech. Ne. To je ale hodně zajímavá mechanika. Tohle. Akademický plášť, jo. Já nevím, jak to mám vyluštit.
Jdu do pryč, rovně. No, tady jiný čísla nebyly, jestli to je jediný vodítko, tak to jsem v prčicích. Tyhle, to je týpek, akademik. Hej, akademiku. Obrovská světelná koule. No jasně. Potřebuji najít cestu dovnitř. Tady jsem ale byl už. Tady už jsem hochu byl. Věrmi na útočiště.
Samý ušatý lidi. Nic neříká. Tady jdeme teda, no. Jdeme najít cestu dovnitř, jo. To nejde. Jde, ty vole. No jednou to jde, kurva. To je zajímavý. Tu bránu bych potřeboval otevřít. Jsem úplně blbý. Vlastně, já jsem se tam dostal z druhé strany, abych to mohl odevřít. Už jsem to pochopil. Tak teď musím jít tady. Kluci, vy máte, vole, swordy! Holy hell. To je dobrá hláška, vole, holy hell. Attack them. Žer hovna, jak by řekl Frankie. Kuroj, tady už jsem byl, rozdvořím.
been invited! Kurva. Ty budu, vole, zkoušet všechny tady ty. Jdeme dobře. Well, at least that's over. Otázka, jestli se tam vůbec dostanu, vole. Týpek je tady, vole. Come on. These bullets got your name on it.
Ach jo. No, jsem v píči, že se mi nemůžu dostat, vole. Nikudy. She comes. She comes. It's not safe. Not safe. She'll take us all. Can't go back. Can't go home. She'll find me. Must not sleep. Or she'll find me. It's not safe. Not safe. Co to je tady to? To by mohla být ta cesta. My jsem úplně v píči zase někde. Já se tam přeportuju, vole, přes portál. Tady a tudyhle, to je ono. This isn't looking good. No, I'm going to hear. Don't let him escape. I got you in my sight. Proč?
Ty vole, tady to. Zase mě tam vtáhnul. Zase mě tam vtáhnul, ty vole. Tak schválně. To je dobrá mechanika, vole. Jen potřebuji jiný brnění, vole. Já potřebuji nárazy, jo. Pět nárazy, čtyři. Čtyři nárazy. Kurva, to je dobrá mechanika, tu jsem ani neznal. To je hodně dobrá mechanika. Se tam přiblížíš a mě tam vtáhne, no. Dobrý, jo. To bylo dobrý. Jasně. To se vrátím a úplně kde nejsem chtěl být, že jo. Ty vole, tam byl ještě ten, kde se tam vzal? Jiný brnění, ale můžu se dát vám. Ten plášť má hodně na tu žíravinu, no.
Je lepší to kombinovat, no, tady jsem zjistil. Je lepší to kombinovat, to. 11, 11. Jdu blbě, vole, kůník. Jdeme blbě, tady tudy musíme jít. Tyhle, to je zapletený tady. Tady je to zapletený jako bejk. Výměna zbraně plus 3, no, to je třeba mi úplně k hovnu. Here they come. Bags full. Fight them together, friend! Lumen, no ne, že mi to tam nestáhne. Ne, jenom někde.
Leave us alone, trespass. Outsiders aren't welcome here. We don't want you here. Viděl jsem tady někde. Tam, už se tam blížíme. Jo. Už se tam konečně blížíme. Tak, tady se rozdvojují cesty, jo. To vypadá jako nějaký strašidelný dům. Kurva, holky v sanatoriu. Very few of us here are mentally ill, you know. Nothing. And fear is nothing. They vegetize you. Shit. That place is the weapon! Do you hear that? To je kvalitní. And what was I supposed to do, eh? There's a loot taker! Thank you.
To je pěkný. To je hodně pěkný. Here they come. Bran, hail the Dreadforces! Deník přijmu, jo? Čemu mi to bylo? Neviděl ho, chvůle. Panenka vytesaná do nebe, ty vole, jak to bude nějaký klíč, vole. Rukamena. Mysterious Stone, z toho něco bude pěknýho. A tohle, kostní šťáva, z toho taky bude něco pěknýho. Ukáž, jak jsem na tom, no. Jo, vlastně. A zapomněl jsem něco nahoře. Tady. Ty vole, zapomněl. Jsem se to nevyfotil totiž dole. Nebo jo? Ne. To je škoda, to bylo nějaký pěkný lůty. Ale to jsem nechal nahoře. Tady za dveřma jsem něco zapomněl. Co děláš, Benny? Co je? Co kašleš? Co je? No jo, no, co pak? Co? Co pak? No. No jo. Tak počkej, tak ještě chvilku, běž ještě. Šíkáš. Tady je modrý teď něco.
No. She was the only one who understood me. Nightweaver probably got her. Damn! That's not it at all. No! Vůbec nevím, vole, jak vám odevřít. Tady jsou tři cesty. No počkej, já jsem tady jednu mysnul, ale... Já jsem tady něco mysnul. Nahoru, to bylo ještě jedno patro nahoře, ne? Jo. Jestli to chce nějaký klíč. OK. Tak jdem dolů. Ty píčované tady, vole. To je brutál, to jde. Okay. Must not sleep. Can't sleep. Fiend will eat me. Think of something. Talk yourself awake. Tak počkej. Zkoušíme tohle. Nope. Did I not get there? Blázinec, ty vole, prostrovaný ty. What did I say? Yeah. It's wrong with me. I'll never get it. What is it? I'm busy. Oh. My staff put me in here. No matter. It's a blessing, really.
the time to complete this damned sculpture. My very dreams. As I sleep and she feeds upon me. I've sculpted several versions now. No single as I. Okay. That is precisely what I'm trying to ascertain. If you would, but elementary psychology, my dear. The arts have I'm sorry, I really don't have time for my whole life. Do you need something else? What are you talking about? Oh my, yes, thank you, stranger. I will not soon forget this kindness. Those incompetent nurses rest. No, I just... That's a bit of a story. That is severely unprofessional, isn't it? So, after many a look of patronizing, shortly after the nurses cornered me in my office and... Jeez. I was, yes. Goodness knows what those fools... We protect and care for them, of course. Despite the ineptitude of the nursing staff. Or so they were. Under my... Okay. Yes, yes. Damn! That's not it at all. No, já si to tady odevřu, že... She'll take us all. She wait. To me, Dran! Tady něco vylítne. Sanatorium, tyhle. My si to tady odevřem teď. Like a wild one.
Zkažený lumenitový krystal. Yes. Pak jdem nahoru. No room for that. Jo, ale jsem se tady ztratil zase. Zpátky. No, oh, I should have done something. I should have done something. The village is counting on me. I'm the only one who can save them. Tak, kam teď? Aj, budu moc pustit, a to bude teprve fight. Tady pustím, ale až nakonec. Jsi dobře zákeřnej, zmrt. Jsi smrdi zákeřný, vole. Vy zákeřný smrdi. Ale...
A tady jdem pustit tu svini, pak sem půjdem. Jdeme se na to vychcet. Sanatorium je hodně dobrý. To se mi líbí. Říkaj, jak jsem na tom ještě s věcma. Každý z těchto klíčů byl vyroben ručně. Klíč od vězeňské celé. Tadle tam má křídla a tadle to nemá. Is it you again, stranger? Have you? Oh, glad that's over. Yes, indeed. I thought these lost forever. What with the world shifting and all. Co se s tebe stane, ty krávo, ta létající svině? So similar, yet not. Like the many aspects of the Nightweaver herself. I remember now. A little corny barrow slept and dreamed he saw a sight. Of teeth and trails and darkened veils and unforgiving light. Two shiny copper teeth removed. So little corny barrow slept and no, tak už to dospívej. But that is it. The patients spoke of it first. Some I thought it a kind of mass hysteria. The fact that some outside these walls made the same claims only confirmed it for me. I did. She came to me in my sleep. See her in my dreams. Ona se úplně zbláznila podle těch pacientů. And, oh, I saw it then. The changes and I saw the way the others would become angry or apathetic, as if they saw the same but wished to convince themselves they hadn't. Clearly, just an old tune my mother used to. I don't know what it means. And it feels like the night. Of course. How complacent of you to assume I can be sure of anything anymore. I am, or was, a medical. I'm sure of nothing. Do you need something else? Wait. Are you?
Tohle je nějaký boss, ty vole. Dělat to ve svých snech. Smrtka. To je hodně dobrý. No. No! Stay awake! Don't fall asleep, friend. It ain't safe. Já půjdu tady dolů ještě. Opatrovejš. Wouldn't they do anything? Wouldn't they do anything? And what was I supposed to do, eh? Kurva, proč to neodemkneš, když máš klíč? Oh, I should have done something! I should have done something! Tam se nedostanu, ale ještě bych se dostal. She died. Ještě dole někde něco. They did nothing. Nothing. Tak ne, já musím tam nahoru. The only one who understood me. Everything shifted around us. To tady pořádně prozkoumat. Kurva, tady vole. Tady upnuli a nechali tady upnutý, tak to je brutál. To je brutál. Tady úplně mi z toho běhá vás po zádech. Tady musím zpátky a doprava. Tak. Je to pravda.
Tak jdem. No, beň, asi půjdem. What's the story, Morning Glory, ty vole, co je zase tohle? Nějaký oltár. Se to taky nelíbí, ale odpočinem si a... pak půjdem dolů. Tak, koukneme se ještě, co bychom si mohli vylepšit. Ty vole. To byla dobrá action. Co tady je? Je novýho? No, vy to nevidíte, ale je tady nová zbraň. Už třetí mutace její. Byl Aphelion, pak byl Corrupted, teď zase Aphelion. Fire z komprese tady má. Tisíc, já nevím, jaký mám ten. Nebo Corrupted Nebula. Já nevím, jaký mám. The Paxel takes path life. Já jsem se mohl taky podívat tady, co mám novýho. Snížení poškození. Dobytí dovednosti. Solidní. Stegr, no, to je. Solidní rozšíření zatavení. Nevím, jaký myslí zotavení. Jestli se zmiště. Revive, retire, recovery. To je tohle. Co tady ještě máme? Jasně. Fire dive. Vyčejný, solidní. 10% nebo a mnoho víc. Výměna zbraně. Čin výdrž, činnost štítu plus 4,
solidní zdraví vnitři. Not bad. Tak. Tady za tou paní, co umí dělat za nový zbraně, mám nový věci. Nemá nic novýho, člověče. Creeping Mist. Tohle je nový. Voltarický rondur. Modifikace zbraně. Vypustí pomalu se pohybující kouli, která pulzuje každou půl sekundu zasáhne nepřítele v okruhu 3 metrů. Za 20 čok. O, tak to je úplně o ničem. To jsou ty koule, jak tam po mně lítali. Lovecký uštěp, ty vole. We're finished here. Tak to je nic moc. Simulacrum. To asi nechceme si plejtovat. Kované železo. Meč. To je všechno na simulacrum už tohle. Hellfire. Mlhovina. So long. No nic, já se dojdu asi tady za tím týpkem podívat. Co tohle prodává? Má něco novýho. Tvrdý železo. Koupím za 400 pary, to se hodí vždycky. You know where to find me. Tady tenhle týpek. Hej kámo, pojď mi něco načmárat. Ten má brnění, ale... Tunika Rimwolka. Prváčská přijde. Prváčské brnění. Ještě tady, Nic novýho, ještě dětky vymem, ty seděj tady. Hello again. Only the musí 4 náboje. Take care now, traveler. Hey again. I work. No, ty vole, tohle nějaká. Aha, kořenová voda, tak regeneruje se ku. To je dobrá. I'll be seeing you then. Já si jdu ještě udělat jednu tu. Já si jdu ještě udělat jeden relik přidat. Těch mám 9. Protože to se nikdy nestratí.
Hele, umí tohle, jo. To bude zajímavý. No mě chybějí doluminatový krystaly. Tady potřebuji. Mám 13, to potřebuji 15. Until next time. Tak, dva ještě luminatový krystaly a tady to vypadá, že to bude nějaká nová ta třída. Tak jeden. Dávaj mi dva krystaly. To bude nějaká nová třída, to bude nějaký ten vyvolávač. Uvidíme. The traveler. They don't like it. Nejdřív si vem tohle. I'll see you again, traveler. Alchymistu. Tak já mám alchymistu teď, jo. OK. Tak já mám ty vole alchymistu. Vylepším si tuhle tu malou, ta je dobrá jak svině. Tu používám víc. Tak nevylepším. Tady zase nemám. Tak si nevylepším nic, prdím na to. Tohle si můžu vylepšit. Takže tak, takže tam blezem. A tam se psem. Nimu e in ústup. Tak.